Čus, slanťáci, dneska jsme se pro vás rozhodli natočit video, první video ze ságy vaření, a to z restaurace Banana Way. Je to restaurace naší kamarádky dlouholeté, která si otevřela restauraci na pláži Konglong. Možná většina z vás už tu restauraci zná Bananu. Ale kdo nezná, tak se sem můžete přijet podívat. Banana stejně jako další biznesy na Lantě teďka prochází těžkým obdobím koronaviru. Nejsou tady turisti, takže zápolí s tím, aby udržela restauraci, aby měla dost peněz na zaplacení nájmu, který není malý. Takže pokud by se vám potom video líbilo a kdybyste se sem chtěli podívat v sezónu, až tady budete, tak můžete Bananu podpořit přes PayPal a link potom dám do popisku. Takže pokud se vám video bude líbit, tak Banana bude strašně moc ráda za jakoukoliv podporu. Tak dneska jsme tady u Banany v restauraci, tohle je Banana, a máme pro vás ságu o vaření thajských jídel. Takže dneska je první video o vaření. Vaříme specialitku ze severovýchodního Thajska. What are we cooking today? We cook the spicy rice cooker, the croquettes. Yum nam cook. Yum nam cook. Yum nam cook. Velmi pálivé. Okay, so what do we need for this food? Rice cook over the night. Then make it like, because the rice over the night is the body of the rice is stronger and colder, so we need like that. And we will put a little bit crumb bread, because when we make like a ball, so make it easy. So put egg, put chili paste helps to be for spicy curry for stir fry. So this one, and cafe lamb leaf. So today I have a lot of order, so I blend the cafe lamb leaf with egg and put together. So for the flavor, we just put some soya sauce. Yeah, that's all, because we will have the ingredient after that when we finish the bowl. Tak já to zkusím přeložit. Takže přes noc si nachystala rýži, takže večer uvařila rýži. A to z toho důvodu, aby do rána vlastně ta rýže jak kdyby trošku stvrdla a hlavně schládla, aby byla studená. Tak pak tady máme... What is this again? This one. Yeah, the crumb base. Oh, breadcrumbs. Takže strouhanka. A tady je ta rýže, kterou si smíchala. So you add the breadcrumbs to the rice. Yeah. Takže strouhanku přidala do té rýže. A přidala tam tady curry. What kind of curry? Chili paste for stir fry, spicy stir fry, chili paste. Takže chili pasta na smažení. So this color, not enough curry. Takže přidáme curry, aby to mělo lepší barvu. Zkusíme z toho udělat kuličku.
Takže je to moc suché, takže přidáme vajíčko. Podotýkám, že tohle jídlo jsem nejedl nikde jinde než tady od banány. So this one is special in your place in my Isan. Hometown. Mm-hmm. Only Isan people will know this this menu very well. Because I never have this anywhere else, only here. Yeah, this is my start from my favorite food. So I try many recipe because the red curry here, the spicy curry here is not the same as my hometown. So finally, I try this curry because I like spicy, and then the taste is put together. So this one, this curry, you bought here in Lanta? Yeah. Okay. And you are trying this one for first time? This curry. I mean, this curry you try first time, or you used before? In Lanta, yes, but in my hometown, I use different. Sure. The curry half of Thailand, we not the same. Okay, so we can like this, and then we can make a ball. Like this, and we will put in tomato again, like. Takže uděláme kuličky z té pasty, z té rýže a obalíme ve strouhance. V takové podobě se tady prodává strouhanka na smažení. V tom se smaží všechny ty dobroty, co si dáváte na ulici a v restauracích. Tady je to tak všechno propojené, všechny ty vařiče. Nalijeme do wok panve olej. What kind of oil is it? Palmový olej. Yeah, palm oil. We will use just one time because all the curry will mix together yes. With the oil, so we can't use another one because mm-hmm. It's so spicy after that. Mm-hmm. Takže je to olej na jedno použití, protože jak budeme smažit,
to curry, tak to curry tu ten olej zabarví a nejde použít znovu ten olej. Jinak Tajci dělají hodně to, že když smaží, tak používají ten olej víckrát, tak ho vždycky slijou a pokud tam není v tom kousky toho jídla, tak se dá použít znovu. A už se to smaží, už se to smaží. Banana říká, že je jediná na ostrově, která dělá tady ty kuličky, tady to jídlo. A dělá to jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. Vždycky dá na Facebook nabídku, že bude vařit tady to jídlo a začnou jí chodit objednávky. A má dneska, na dnešek má 28 objednávek, to znamená, že musí dělat 48 tady těch kuliček. Tak a tady se vaří už voda na tajské takové klobásky, které se jmenují nem. Takže se to předvaří, aby se zabily veškeré bakterie, co tam můžou být. Tak to vypadá hotový rýžový, já tomu říkám karbenátek, to vypadá karbenátky. Rýžový karbenátek. Nechá se to okapat od toho tuku, od toho oleje. A nechá se to schládnout. Tu tajskou klobásku hodila do oleje, kde se taky osmažila. Ještě přesně nevím, co s tou klobáskou zamýšlí, ale uvidíme, necháme se překvapit. Tak a teďka se připravuje takový salát, příloha k těm karbenátkům. Takže si nakrájí zázvor, tady máme zázvor. Tak to vypadá ta klobáska, usmažená. Šalotka. Tady jsou připravené arašidy, osmažené. To tam určitě přijde do toho salátu. Tady je jarní cibulka. Limetka, to je základ každého tajského jídla. Připravuje asi speciálně pro nás na ochutnání. Polímetka se do toho vymačká. Fish sauce.
rybí omáčka na posolení. Trošku cukru. U banány v kuchyni vždycky spínkají pejsci. Takže se to servíruje na listy a na talíři. Pia byla koupit jídlo tady pro kluky a chtěla jim koupit něco nepálivého a oni, že chcou pálivé, že by jim to nechutnalo. Tak se tady podívejte, kolik, jak děti thajské sedmileté jí pálivé jídlo a užívají si to. Vůbec se to nepálí. Look, even the mama soup, what they like super spicy. Mají rádi super pálivé nudle, instantní. No jo, thajské děti. Super spicy. Aloj mai. Aloj mai khap, namek. Aloj mai khap. Aloj khap. Ptám se, jestli jim dochutná, a že jim dochutná moc. Ne, i chili, ne, i chili, hej důle, kintik, hej důle, si. Namek, jak jen. A hej namek důl důl, hej namek důl důl. Hej namek důl důl, dělkan ta. Hej namek důl důl. Aloj, pět mi? Mě pět. Nepálí. Nepálí. A ani duj. Kapau. Mě pík duj. Kuře si s bazalkou a s chili. Aloj, mecha? Tak jdeme papat. Banana se mě ptala, jestli to chceme pálivé. Říkal jsem trošičku, tak jsem zvědavý. Super. Do like this. Pick the leaf and then wrap. Like this. Good luck. And the leaf is from what? From the ground. Jsem se Pii zeptal, co to je za list. A ona mi odpověděla, no ze země. Takže tak se to jí, ten list, utrhne se tady ten stonek. Tak se to nandá do toho listu. Zabalí a tak se to jí. You make like a like this. A to já jsem si myslel, že ten list je, že ty listy jsou na ozdobu. Sem sapun, ne.
everything in like this. Do that. Poprvé uvidíte ve videu i piju. Není to zase tak palivé, dá se to jíst. In Czech si, ale ne. Můžu? Ne? Můžeš. Může. Může. Pali, chili může? Chili můžu. Alright. Pálilo, ale dalo se to jíst. Jak se říká, my pet, my gin. Pet znamená pálivé, gin je jíst a my je zápor, takže jsem řekl, pokud to nepálí, tak to nebudu jíst. To můžete říkat v restauraci, když nechcete, aby vám to udělali jak pro farangy, prostě bez chutí, bez pálivého. My pet, my kin. Tak, jsme tady s Bananou a vnukem. Banana je majitelka tady restaurace, ve které jsme vařili a jedli. A jmenuje se to Banana Bay a nachází se na pláži Konklong. A teď se zeptám Banany pár otázek. Tak. So Banana, tell me where you come from? From Udon Thani, northeast in Thailand. Northeast. The province near Laos. Aha. Yeah. Very top of Thailand. Okay. Takže jsem se zeptal Banany, odkud je? A Banana pochází z provincie Udon Thani, která je na severovýchodu Thajska, kousíček od laoských hranic. 13 years. Banana už je na lantě 12 let a za chvilku to bude 13. OK. Pini ก็ประมาณกี่ปีได้มั้ย5ปีได้มั้ย About 5 years. Yep. Aha, Nuk už je na lantě 5 let. OK, and so เสียงโตโต้มันจะเข้ากล้องนั้นน่ะ เอานะลูก เอานะค่ะ Děcka si hrajou vzadu. Okay, and what do you do in Koh Lanta now, and what do you plan to do in future? In high season, I just opened the Banana Way, so at the restaurant and the bar. Also in daytime, I be cycling guide, private guide, yeah. Že Banana říká, že vlastně přes den dělá průvodkyni, dělá soukromou průvodkyni na cyklových letech okolo Lanty, jak velké Lanty, tak malé Lanty, a dělá vlastně všeobecně průvodkyni pro skupinky lidí, pro párečky, jak po Lantě, tak po okolí. Má na to licenci, takže má to vystudované, dělá to perfektně. OK. And Nuk, what do you do? Lidnou ty, no. Music here. To bylo stručné. Že Nuk je muzikant a hraje v kapele, která se jmenuje Three Door. Tři dveře v překladu. A hrávají na soukromých akcích, hrávají na svatbách, hrávají u různých příležitostí, lidi si je zvou do vil a prostě na různé akce. So what is e-bike? Actually we have two kind of bike service. We have mountain bike and e-bike. Mm-hmm. So for the people who not so fit, so you can use e-bike. So they like electric bike, right? So will help you a lot when you go because our trip is quite. We will use about
4 or 5 hours per trip anyway, so you need to have so much power to make a bicycle. So but normally almost all the customer they quite fit, so they will use mountain bike better. Yeah, with the wheel, with everything about side of the road, so people quite enjoy it. But some of the people, like old people, or want to come with kids, so they will use e-bike better. Banana říká, že mají dvě možnosti, buď se dají půjčit normálně horské kola, a nebo ty e-bikey. Většina lidí si bere ty horské kola, protože jsou na tom fyzicky dobře, ale ty e-bikey jsou vhodné pro třeba rodinky s dětmi, mají i e-bikey pro děti, nebo pro starší lidi, nebo pro lidi, prostě, kterým se v tom hicu nechce šlapat. Jsou různé náročnosti těch výletů, dá se samozřejmě přizpůsobit ty výlety požadavkům jednotlivých klientů a prostě ušít ten výlet na míru. And Noob, what about you? You can also offer services to the customer, right? If customer want to do a private party in the villa or anniversary or wedding, how they can contact you? In Facebook. Facebook. Yep. Takže okay. Takže jsem se ptal Talnuka, kdyby někdo potřeboval muzikanty, živou kapelu na party nebo na svatbu nebo na výročí svatby, tak do popisku videu dám odkaz na jeho kapelu. So at the end of the video, I would like to thank Banana and Noob to invite us here today. Otherwise, we would not be able to make a nice video about cooking and what people can, about the activities people can do in Kolanta. So thank you very much. Tak, Banana už musela jít vařit, takže abych to video nějak uzavřel. Doufám, že se vám to líbilo. Samozřejmě, kdybyste chtěli přispět Banane, tak najdete v popisku videa najdete její e-mail, kde jí můžete posílat příspěvky přes PayPal. Pokud nemáte PayPal a nevíte, jak to funguje, tak můžete kontaktovat přímo mě a já vás navedu, jak jí přispět, nebo tak, aby se ty peníze k ní dostaly. Budeme pro vás natáčet další videa o vaření, protože tady to téma zajímá nejvíc lidí. Samozřejmě byl bych rád, kdyby se mi podařilo natočit třeba trošku známější jídla, jako je pad thai, jako je polívka tom yum. Chtěl jsem to natočit, ale prostě naskytla se tady ta příležitost. Banana zrovna připravovala objednávku pro tady ty lidi, co se to u ní objednali. Takže se nám naskytla příležitost tady toho pokrmu. Ale příště se budeme snažit nějaké známější jídla, abyste věděli, jak si je potom připravit a co k té přípravě nakoupit. Příště to taky uděláme tak, že zajdeme do trhu a ukážeme vám v tom na té tržnici přesně ty ingredience, co je potřeba k přípravě toho pokrmu. Takže pokud se vám tady to video líbilo a rádi byste viděli další, tak dejte odběr a nezapomeňte kliknout na zvoneček, abyste nezmeškali žádné další videa. A budeme rádi za každé komentáře. Napište nám do komentářů, které pokrmy byste chtěli vidět, jak se vaří. A tady je to super, že je tady spousta místa a světla, ne jak u nás v kuchyni, takže kdybychom to dělali u Banány, tak by to bylo absolutně super, protože ty prostory tady a to světlo v té kuchyni, to je bomba. Tak děkuji, že jste nás sledovali až sem a užívejte a budeme se těšit na sezónu, až vás zase uvidíme.
Tak jo, čau.